Vážení pánové, moje jméno je Bedřich Friedman, Cesta z krize. Já jsem Margaret Hayek. Oba jsme ekonomové, ale své tituly nepoužíváme, protože jsme je prodali. A startovní heslo zní Fofr ani nemrkneš. Co je FOFR? Mediální vzdělávací agentura. F jako fiskálně. O jako organizační. F jako finální. R jako reforma. Jste nespokojeni s vládou? Máme řešení. Naším společným cílem je život bez dluhů. Nechceme přece dopadnout jako Řecko. Naše vláda se snaží a říká, nezadlužujme současnost, nezadlužujme budoucnost. Ale to je málo, jde to i lépe. FOFR přichází s radikálnějším konceptem. Odlužme minulost. Bedřichu, jak můžeme odlužit minulost? Co se stalo, to se stalo. Začněme třeba u státního dluhu. Margaret, víš, kolik činí v současnosti veřejný dluh? Teď se mě málem nachytal. Veřejný dluh přece roste každou vteřinu. Roste a víc, než si myslíš. A co proti tomu dělá vláda? Vláda dělá hodně. Vláda především škrtá. Vláda privatizuje důchody, protože stáří je tvůj problém. Privatizuje zdravotnictví, protože odpovědní neonemocní. A neodpovědní musí platit. Privatizuje vzdělávání, protože vzdělání je přece investice. Bezpečnost státu zajišťují výhradně soukromé bezpečnostní agentury. A taková novinka, Bedřichu, slyšel jsi o tom? Transparentní korupce, to je skvělé. Vláda už nebude svou korupci skrývat. To vše je hezké, ale je to málo. Státní dluh nebývale nabývá. A co s tím? FOFR objevil rezervy tam, kde byste je nikdy nehledali. Rezervy minulosti. Rezervy minulosti? Margaret, žádný strach. Měl jsem na mysli důsledné vymáhání historických státních pohledávek. Tak například Švédsko. Švédové by měli vrátit ďáblovu Bibli. Abychom ji mohli privatizovat. A USA by mělo zaplatit kompenzace za tanky poničenou infrastrukturu. No, Sovětský svaz nám ji poničil dokonce 2krát. A Německo. Německo by mělo vrátit peníze za Národní divadlo, protože nebýt Němců, nemuseli jsme ho vůbec stavět. A Polsko by mělo vrátit Slezsko. No a Slovensko by mělo vrátit všecko. Postavili jsme jim tam školy, střední, vysoké. Tatry, nízké, vysoké. A historický státní dluh lze také splatit speciální daní pro všechny bývalé i současné členy KSČ, KSČM, pro všechny odboráře, pro všechny členy ČSSD. No prostě pro všechny nalevo od Romana Jocha. Kvůli nim jsme o 40 let pozadu. To možná i o víc. Rozhodně o víc, než si myslíte. No to je skvělé. A to jsme ještě nemluvili o historických dluzích, které mají vůči státu domácnosti. Myslíte si, že vaše domácnost je bez dluhů vůči státu? To se mýlíte. Uživatelé užívali. Teď je čas platit. Je to naše top občanská demokratická povinnost, pokud nechceme dopadnout jako Řecko. FOFR přichází s radikálním konceptem destituce. Destituce. To je něco jako restituce. Při restitucích vracel stát občanům, při destitucích vracejí občané státu. Chodili jste do školy a do školky. Našli jste si tam kamarády, líbilo se vám tam. No, nebylo to zadarmo. Jak je vidět, pouze z daní se tohle všechno nezaplatí. Státní dluh pořád roste. Měli byste to doplatit teď, hned a FOFRem. A co takové náklady na léčbu drahých nemocí, třeba takové rakoviny? Každý člověk, který onemocněl rakovinou, by měl tyto náklady doplatit. Ať již přežil, či nepřežil. Co takové dotace na školní mléko? Nebylo zadarmo. A regulované nájemné v obecních a státních bytech? Za přílišnou regulaci nemohl stát, ale režim. Tak proč by na to měl stát nyní doplácet? Vím, nabízí se samozřejmě otázka, jak tohle všechno zvládnete. Zvládnete to? Budete mít na to peníze, jak to všechno zaplatíte? Yes, you can. Tým specializovaných fofrologů pro vás vynalezl 3 jednoduché FOFR metody, díky kterým se naučíte poznávat své skryté rezervy. Nyní ještě křupavější. Poznej své skryté rezervy. Za prvé autooptimalizace. Potřebujete 2 ledviny? No já tedy ne. Prodejte jednu. Už jsem to udělala. A párových orgánů existuje celá řada. Například oči, uši,
hemisféry. Myslet nepotřebujete, fofr myslí za vás. Za druhé, autoredukce. Vláda hovoří o utahování opasků kolem pasu. Ale to je málo. Opasky je třeba utahovat kolem krku. Přemýšleli jste, zda jste pro společnost užiteční? Nejste již pro společnost užiteční? Depopulizujte se. Ale to už je totální autoredukce. A za třetí, autoefektivita. Vím, pro některé z vás bude asi těžké si přiznat, že nejefektivnější budete, když vůbec nebudete, ale budete platit daně. A jak využít tyto metody v praxi? Vše zajistí soukromá agentura FOFR. Protože co je soukromé, to je dobré. A proto Navštěvujte naše rychlokurzy. No a jaké máme rychlokurzy, Bedřichu? Kurz utahování opasků, Kurz autooptimalizace. Naučíme vás nalézt rezervy. kurz destituce, Manažerský kurz pro bezdomovce. Mohu vřele doporučit. Také jsem ho absolvovala a vidíte, kam jsem to dotáhla? kurz autoextrakce ledviny Kurz rozpoznávání bývalých komunistů, velmi užitečný. a nakonec ultimativní kurz dobrovolné depopulizace. Takže abychom si to shrnuli, chcete, aby naše země dopadla jako ta země naře? Ne? No tak navštěvujte naše rychlokurzy. A volejte právě teď, protože můžete vyhrát jeden FOFR rychlokurs zcela zdarma. A nebo si objednat ostatní se slevou. Fofr, ani nemrkneš.